Hledáte někoho? Pobočníka. Našel jste ho? A zahrabaný ho v papírech jako kancelářská myš. Jsem Vigrembety. Ashton Pelham Martin. No jo, pro boha, vždyť my vás čekáme, málem jsem na to zapomněl. Jaké je vaše křestní jméno? Myslím, že Ashton. Tak tedy Pelham Martin. Váš posudek z Královské vojenské akademie by se hodil nejmín na ministra. Ve výcviku prvotřídní, i když na druhé straně, by vám neškodilo více kázně. No, předpokládám, že tady se budete držet na úzdě. Nejdřív ze všeho si pamatujte, že se zdejšími lidmi není radno se bratříčkovat. Není důležité, jestli budete oblíben. Jejich životy, a tím i váš, budou záviset na míře respektu, který si získáte. A teď můžete jít. Nestůj tady a dojdi pro zavazadla. Vítám tě. Jsi můj nový spolubydlící? Ashton Hillary Pelham Martin. Ah, to zní vznešeně. Walter Richard Pollock Hamilton. Dá se ti říkat Ashy? Většinou mi tak říkají. A to by asi Vali. Snad budeme spolu dobře vycházet. Valem! Útokem! Dobře dělá, záchrane, jsem spokojen. Děkuji, pane. Nabíjej. Hošlo, styk! Ne, jen zůstaňte sedět. A víš, co jsem mu já na to řek? No. Když si neumíš ohlídat manželku, tak se nežeň. Tohle je země, do které jsem vstoupil jako cizinec. Byl jsem ještě dítě, když jsem okusil její zášť. Ale její vlastní lidé mi pomohli a zachránili mi život. Jsem jim za to vděčen. A jsem šťasten, že mohu hledět na tuto divokou krásu. Děkuji, matko. Nikdy nezapomenu, co pro mě tvá země vykonala.